Radnice na Palmovce. Cena 1 miliarda. Autor Josef Pleskot. Začněme historií. Palmovka byla periferií Prahy. Domky malinký, továrničky. Vlastně to nejzajímavější, nebo nejurbanisticky nejdůležitější nebylo, tak jako všude jinde nějaká vesnice, prastará a židovské ghetto. Potom je to vrstva, kterou už tam moc nevidíme, to jsou usedlosti, ty jsou spíše převrstveny další zástavbou, ale pak nastupuje 19. století bloková struktura, kterou známe všude jinde z Prahy. Zajímavé tady je to, že dřív, než se vůbec stihlo to město nějak postavit, tak vítězná infrastruktura. To znamená, že se jim prohnaly železnice na všechny způsoby, na všechny směry a vytvořily bariéry, které znamenají to, že do dneška je ta Libeň vlastně soustavu takových místeček, jo? Míst, které jsou okrájeny nejdřív železnicí a dneska nějakými dopravními tahy. Počítalo se, že Palmovka bude plynule navazovat na Prahu. Jenže po válce byla Palmovka dlouhodobě ničena. Téměř polovina území byla systematicky srovnána se zemí. Vypadá to jako bombardování, ale není. A z Palmovky udělali obrovský brownfield. Ten hřbitov tam byl v takové zvláštní situaci, v prudkém svahu, jako židovské hřbitovy bývají. Takhle to vyskalo do počátku 60. kdy byl v akci se zasypal. Na místě celé Palmovky naplánovali velké sídliště. V demolicích se pokračovalo i po revoluci. Například historické domy, někdy i 300 let staré, byly zbořeny v roce 2005. Na jejich místě vzniklo například nové sídlo Metrostavu. Ty věci vlastně zmizely, nejenom to sežral bagr, někde zůstal stát jenom komín, ale to území se tak jako nešťastně, ne že by se, nějak zacelovalo, ale ono se rozpadá vlastně čím dál tím víc. Jo. Stavební boom Palmovka zažívá od 90. let. Hodně staveb ve stylu postmoderny. Některé věci jsou sporné, jiné hrozné. Zmařená příležitost pro nové nábřeží. A na další zvěrstva se stále ještě čeká. Tato devastace již zdevastované Palmovky je ale podložená urbanistickou studií. Dlouhodobá strategie na Palmovce vypadá tak, že každý si může koupit pozemek a postavit si tam, co chce. Většinou tam vyjde trojúhelník, kroužek nebo křížek. Nikdy na periferii by to nevadilo, ale u historické čtvrti to vadí. Baráky na Palmovce jsou dnes dělané jako solitéry, jen těžko na ně půjde navázat. Myslím si, že to je slepování nějakého místa a že jako jeden projekt vlastně neví skutečně, co se stane na druhé straně ulice. Tam je prostě jako bláznivá, že to bývalý autobusový nádraží tam je, nešťastný okolí, vlastně ty synagógy. Město mělo příležitost tohle všechno napravit, ale místo vize a regulačního plánu se rozhodlo přidat se k ostatním investorům a realizovat Tůmško, novou radnici se supermarketem. Symbolické spojení. Po éře komunismu jde pravděpodobně o jediný supermarket postavený z veřejných peněz. A představte si, že tohle vzniklo na základě soutěže. Developerské soutěže, na jejich zadání se město vlastně úplně vykašlalo. No, takže my, když jsme si četli zadávací dokumentaci na ten projekt, tak tam to zadání je neskutečně vágní. Oni třeba požadovali po těch uchazečích, aby ten projekt byl navržen jako místo, které je otevřené a přátelské. Jo, nebo jako místo, které co nejlépe vyhovuje požadavkům městské části. Navíc jakoby obrovskou chybu, aspoň z našeho pohledu tohoto projektu, je to, že vlastně ten zadavatel sloučil veškeré fáze toho projektu do jednoho balíku a nechal to jednomu dodavateli. Jo, to znamená návrh, jo, koncept, jakoby architektonický návrh, projekční část, stavební část a navíc provoz toho baráku po dobu 20 let. Bude všechno dělat jedna jediná firma. Jo, takže až takhle moc vlastně se ta Praha 8 jakoby vzdala možnosti mít to nějak v rukou a mít na to nějaký vliv. To, co jsem říkal, že tam někdo měl říct, co je veřejný zájem. A jako tady se schovává ten, kdo má šířit veřejný zájem na to, že vypsal veřejnou obchodní soutěž. A v podstatě vypsal obchodní soutěž na to, kdo vybetonuje nějaký kubíky betonu, ale vůbec vlastně neměl jako ten
ten, kdo má chránit ten veřejný zájem, tak neměl jasný ten úmysl, co vlastně chce město tím veřejným zájmem v tomhle místě prezentovat. Tato soutěž vyhrála společnost Metrostav. Zaštítila se slavným architektem Josefem Pleskotem, architektem roku 2014. A kvalifikace na tu zakázku byla nastavená tak, že se mohli účastnit vlastně jenom developeři. Jo, do té soutěže nikdo jiný jít nemohl, protože nikdo jiný prostě nesplňoval ty podmínky. A architekt je tady vlastně pouze v roli subdodavatele. Jo, takže architekt Pleskot, který je autorem toho návrhu, tak vlastně to poskytlo jako subdodávku Metrostavu Development. Tohle ten model, vlastně, který si tady popisujeme, to se neděje, to se nestalo jenom panu Pleskotovi tady. Jako tohle to, že ty investoři, ty, kteří obhospodařují veřejné prostředky, to klubíčko vlastně takhle zamotají, takhle nepovedeně, jo? Že vypíšou soutěž na stavební firmu, která si sebou jako vede nějakého architekta. To je jako skoro, řeknu, v této zemi standard. Jo? Návrhy ostatních účastníků zveřejněny bohužel nebyly. A v téhle podobě byla zveřejněná smlouva v hodnotě 1 miliardy korun na stavbu nové radnice na Praze 8. Jo, ty hodnotící kritéria tam byly tak jako zvláštně nastavený. Hodnotilo se třeba obchodní řešení Palmovky nebo technické řešení, přičemž u toho obchodního řešení třeba hodnotící komise hodnotila přísliby nájmů. 5 let předtím, než se vůbec začalo stavět, tak se hodnotily přísliby nájmů budoucích nájemců, přičemž samozřejmě dneska to složení je samozřejmě úplně jiný. Jo, dneska se smlouvy uzavírají s někým úplně jiným, než koho si ty uchazeči v těch nabídkách jakoby nasmlouvali. Takže my i z tohoto důvodu jsme podali na antimonopolní úřad podnět přezkoumání úkonů veřejného zadavatele. Antimonopolní úřad se tím naším podnětem zabýval a na základě toho podnětu byla Praze 8 udělena zatím nepravomocně pokuta 500 000 korun za porušení zákona o veřejných zakázkách. Občané se o stavbě radnice dozvěděli rok po schválení projektu. Tak tomu se říká komunitní plánování. Nová Palmovka. To základní uspořádání budovy vlastně připomíná uspořádání původních sídel, které se zde nacházely. Dvůr Palmovka, dvůr Balabenka nebo industriální dvory. Protože jádrem této stavby, této kompozice je také dvůr. Tak se na to pojďme podívat. Začněme okolím. Porušení uliční čáry. Vznikají tu nedefinované trávničky. Každý trávník musí být odůvodněn a ne jenom, že vyšel. Zbytkové trávničky jsou známkou sídliště, ne města. 85 metrů široké něco jako náměstí nikdy nebude fungovat. U nové Palmovky jsou vzniklé volné prostory tak velké, že by pojaly Václavské náměstí, Staroměstské náměstí i náměstí republiky dohromady. Ale dům na náměstí, to je přece prestižní, i když je to urbanistický nesmysl. Náměstí na Palmovce se tak stane jen dalším předimenzovaným náměstím, se kterým si nikdo neví rady. Já si myslím, že Palmovka má svý měřítko. Palmovka měla nějakou historii, Palmovka prostě nějak vypadala a zase bych opravdu pátral vlastně v tom, jako co je velikost třeba veřejného prostoru na prostranství adekvátní tomuhle místu. Forma? Náměstí tvořené roztroušenými kruhy mezi roztroušenými stromy. Jasná cena za zahradní architekturu. Vytvoření veřejného prostoru, který bude pro občany kvalitní, doufám, že přitažlivý a doufám, že se stane vlastně jádrem potenciálního centra Prahy 8. Objem. Nízká část je o 3 patra nižší než okolní zástavba a ulici nevytváří. Vysoká část je zase o 3 patra vyšší než okolí, což narušuje charakter čtvrti. Vertikála a horizontála, to je kompozice 70. let, objevující se skoro na každém sídlišti. Devítipatrový panelák s obchoďákem ve staré čtvrti. Radnice je myšlená jako výšková dominanta. To je způsob, jak zvýraznit důležitou budovu.
Moderní pojetí výškových dominant je ale sporné. Staré výškové dominanty byly duté, nic v nich nebylo, byly symbolické. Současné výškové dominanty jsou vždy vyplněné užitným prostorem. Celý smysl symboličnosti věží je dnes postaven na hlavu. Divákovi je jasné, že věžáky jsou vysoké kvůli tomu, aby se zvýšila kapacita stavby, protože jde o prachy a ne o nějaké symboly. Třeba svatý Mikuláš by vůbec nebyl tak vznešený, kdyby byl využit do posledního metru. Nebo tento moderní kostel je tak půvabný, jenom protože je dutý. Radnice na Palmovce tedy není symbolickou dominantou, ale jen strašně vysokým panelákem. Supermarket. Na supermarkety se hodně nadává, ale problém není ve funkci. Všichni mají rádi obchody a kavárny. Problém je ve formě. Velké ošklivé krabice, nenavazující na okolí. Pokud otevřeme většinu supermarketů, vnitř najdeme útulné město. Jsou to pořád ty samé hodnoty starého města, akorát zmutované. Supermarkety se vyvinuly z obchodních pasáží, podloubí a galerií. Všechny tyto formy dokonale ladily s městem. Byly to spíš zastřešené ulice než izolované krabice. Problém supermarketu je tedy architektura. Supermarkety na nic nenavazují a jenom zhoršují kvalitu místa. Ještě horší je, že supermarket na Palmovce má i další otřesné chyby. Divné terasy, do kterých si nikdy nikdo nepůjde sednout. Tmavé podchody. Příhradové přístřešky. Supermarket Nová Palmovka je nelogický. Pro snadné porozumění prostoru je nutná jednoduchost a ne slepé uličky. Je také napůl otevřený a napůl uzavřený. Není to ani krabice, ani město. Je to struktura. Takováto struktura je příčinou, proč mnoho supermarketů ze 70. a 80. let nemělo úspěch. Například Velká ohrada v Praze. Nejasnost toho, co je interiér a co je exteriér, vytváří zmatek. Návštěvník se snadno ztratí. Budovu navíc nelze v noci uzavřít. A z jedné strany má budova hluché zdi, navržené pro zásobování. Je to opět 70-kový přístup s vírou, že některé ulice nejsou důležité. Normální město nemá nedůležité ulice. A nemá ani jeden mrtvý bod. No a tahle věc se staví hned vedle dalšího supermarketu. Nový supermarket 200 metrů od starého. Tohle zadání dokáže vymyslet jen hlupák, finanční sebevrah, anebo politik. Všechno nasvědčuje tomu, že tento supermarket zkrachuje. A možná je to i dobře. Po demolici supermarketu by mohl vzniknout pozemek, na kterém by se mohla postavit hezká ulice, která by zakryla radnici. Urychlit by se to dalo tím, že by se supermarket bojkotoval. Myslete na město, ty hadry jsou přece všude stejný. Architektura. Pro jednoho slavného architekta strnulý tvar krychle a monotónní opakování bylo stvárněním pro hřbitov. Pro druhého se tentýž tvar stal stvárněním radnice. Hodiny. Dejte je tam, jinak to nevypadá jako radnice. Celkem v návrhu figurovaly 3 návrhy hodin. Velké, malé a digitální. Nakonec zvítězil tento návrh. S hodinami přes sámošku a do hluchého kopce. Ošklivé proporce. Převisy. A toto je hlavní vstup do radnice. Velkorysá škvíra mezi domama. Všechno na sebe krásně navazuje s tolerancí 2 metry. Tak zásadně zda z tohoto neuspořádaného místa, které kdysi ovšem bývalo uspořádané, protože to byl přednádražní prostor, byly tady usedlosti, lze vytvořit krásný městský prostor, který znova bude mít řád a pořádek. Trojčlánková paneláková okna, odcihličkovaná pro poličtění. 10-metrový reklamní poutáč pro posílení pocitu, že se jedná o levnou sámošku na výpadovce z města. Logo, které je půdorysem nové budovy, fakt kreativní. Tak tedy, urbanismus nerespektující okolí ze 70. Vysoký panelák nerespektující výšku ze 70.
Divné podchody, terasy a příhradoviny jako ze 70. Strunný tvar, povrchy, okna ze 70. Vítejte na sídlišti Palmovka. Za poslední půlstoletí se toho zde udělalo opravdu hodně, aby se čtvrť proměnila na sídlák. Ze všeho nejvíc vlastně se mě zajímá otázka, jestli tahle ta nová struktura, na kterou pak narazujete, tato struktura Palmovka, jestli je tak silná, aby dokázala toto rozpolkulné místo nějakým způsobem sjednotit. Protože jestli není, tak se stane s mnohem víc, jaksi mnohem spíše problémem, který už vyřešit nedokáže. To, že je Pleskot šikovný architekt, na tom si myslím, že se shodneme myslím, v širokém průřezu celé společnosti, že vlastně jako je to uznávaný a šikovný architekt, jako to je jasný. Ale tady jako je ta Palmovka, je zkrátka jako bolavý místo a jestli se ho daří hojit tady těma zásahama, to já teda fakt nevím. Já si myslím, že jim to i jako bylo jedno, jo? Že se opravdu vzdali jednak toho vlivu, vzdali se možnosti mít tu vizi a nějakým způsobem to místo utvářet. Jo? Já si dokonce myslím, že jim doteďka asi vůbec nedošlo, co tímhletím projektem tady způsobí. Jo? Jak obrovský zásah a jakoby jak obrovský vliv to tady na tu lokalitu bude mít a jak obrovský zásek jako stavbou tohohle toho baráku na té Palmovce udělají.